Hello my friends, vidíte zpátky u hry Kerbal Space Program. Minule jsme přistali na Minmusu a položili jsme tam první vlajku. První vlajka položená na povrch Minmusu Jebediah Kermanem právě a přichází. A dneska se konečně vydáme po velmi dlouhé době opět někam do hodně velké dálky, konkrétně to bude planeta zvaná Duna, což je ekvivalent Marsu v dnešní, spíš v naší sluneční soustavě, tudíž se nachází přesně někde zde, což není úplně ideální místo, kde bych chtěl, aby byla, ale my to změníme, jelikož samozřejmě jsem velký profesionál v této hře, tak přesně jak se provádí tyto meziplanetární lety, a pro tento meziplanetární let konkrétně jsem už v offscreenu na oběžnou drahu vyslal naše vesmírné plavidlo, jehož meziplanetární stage se příliš neliší od té naší minulé, tedy od té, která potom záhadným způsobem zmizela v časoprostorové díře. Každopádně tahle v časoprostorové díře nezmizela a tudíž ji tady máme, tím pádem se sestává ze 4 těchto velkých nádrží a jedné velké nádrže ještě uprostřed a samozřejmě není namontovaný nukleární motor. A pak poté tady máme přistávací modul, který, jak si můžete povšimnout, se skládá vás z těchto 4 motorů a z jednoho velkého motoru uprostřed, což samozřejmě bude nás dostávat zpátky z Duny. Zatímco ty 4 by nás měly dostat na Dunu. A samozřejmě, protože Duna má atmosféru, tak jsou tam také padáky namontovány. Každopádně, pokud jste neviděli, tak tady ten modul přistávací jsme vyslali do vesmíru na livestreamu a já jsem potom ještě přidal tady tu část, což nebylo úplně nejlehčí, protože opravdu je to velmi těžká raketa a trvalo to opravdu dlouho, než se mi to podařilo, ale nakonec se mi to přece jenom povedlo. Máme tady Billa, máme tady Boba a máme tady Jebediah, tudíž základní sestava, což je absolutně vynikající, jelikož určitě jsme všichni rádi, že Jebediah bude prvním kerbalem, který snad vystoupí na Dunu. Samozřejmě už říkám, jakoby tahle mise byla úspěšná, ale do úspěšnosti této mise je ještě hodně dlouhá cesta. Nejdříve, co musíme udělat, je to, že musíme si dostat Dunu do správného úhlu. A to uděláme tak, že si najdeme nějak něco na přistávací rampě. Koukám, že už tam nic není, ale což je poměrně problematické. Tím pádem musíme něco vyslat, protože jinak, možná že ne, i když radši jo. Když víte co, zkusím použít Valiho, ale to nevím, jestli se mi podaří se na něj přepnout, snad. Dobře, tak vypadá, že se mi asi, jo, podaří se mi na něj přepnout, výborně. A použijeme ho na urychlení času, ne, jsem nechtěl zmačnout tu mapu dvakrát, jenom jednou mi stačí. Tak, oddálíme se hodně daleko a teďkon asi na obrazovce vidíte plán, tedy stránku, teď nevím přesně, jak se jmenuje, ale hned vás zjistím, ksp.olex.biz, kde si můžete vlastně zadat dvě tělesa v systému planet své hvězdy. No spíš hvězdy slunce, ale neoficiálně fanouškovský Kerbal. A tam vidíte jasně, v jakém úhlu by asi měla Duna s Kerbinem být, aby to bylo naprosto krásné a aby jsme jednoduše se dostali až na Dunu. Tudíž, jak vidíte, to velmi pomalu, tím pádem nastává první timelapse tohoto videa. No, dle mého hrubého odhadu bychom měli být asi tak nějak správně, což znamená, že se nyní můžeme zpátky přepnout na naše meziplanetární plavidlo, které se nachází samozřejmě zde. Ne, tohle to nechci. Tohle to taky ne, no vypadá to, že ještě budeme mít s tím problémy trošku. Ale snad se mi to podaří. Ano, switch to. Takže nyní si musíme samozřejmě naplánovat náš manévr, což je druhá fáze, logicky samozřejmě. Nejprve ale co uděláme, to, že si nastavím Dunu jako náš cíl. Takže Duna, set as target. A my bychom měli zažávat někde v těchto místech, přímo na periapsisu, což je absolutně ideální. Takže vystřelíme někam do prčic a zjistíme, že jsme snad na ideální trajektorii, i když tomu moc nevěřím.
ale aspoň nějak docela ideální trajektorie. Tamhle už vidíme nějaké věci, když to věci nefungují tak, jak bych si představoval, jak by měly fungovat, ale to určitě nějak vylepšíme. Možná, že budeme muset udělat nějaký střih, protože tady s tím si můžu hrát opravdu do hodiny. No hodiny zase ne, to zase trochu přeháním, ale minuty minimálně. Protože tohle to už je trošku špatné takhle, tak aby jsme to vůbec neměli dělat. Zkusíme zažehávat třeba tady. Uvidíme, zda nám tohle to pomůže nějak. Nějakým záhadným způsobem. Mohli jsme jít na man, kdyby jsme mohli chtít jako, ale myslím, že my zrovna moc se nechceme. Co tady? To vypadá tady. Jde to nějak lépe? Ne, tečkat takhle a teďkon jsme velmi daleko, tím pádem si s tím zkusím nějak hejbnout v nějakým směru. V tomhletom směru to absolutně neprostá tragédie, v tomhletom víceméně taky výborně. Tím pádem zkusíme tohle. To je špatně, takhle. To je o něco lépe. Ale mince se nám opět staví do cesty. Absolutně se nám staví do cesty. Takže tady to asi nepůjde, protože tam je min. A to rozhodně není dobrá věc. Takže počkat takhle možná. Bylo to blízko? Nebo to bylo pořád ještě daleko? Je to takhle daleko celkem víceméně. Jak to vypadá? Vypadá to tak, že bychom možná mohli vyzažovat trošku. Protože to už je blbost, to vyčerpáme strašně moc paliva úplně pro nic za nic. No, ty to bylo docela blízko, ne? Nebo se mi to jenom zdálo? Nebo to bylo jenom zbožné přání, vypadá na zbožné přání. Co tak, kdybychom pohli epoepsisem? Dobře, tak teď konce. Opět mince nám staví do cesty, pravděpodobně ano. Jak jinak? Bastard jeden. Ten nám bude dělat velké problémy, jak vidím. Obvykle takové velké problémy nedělá teď konu všem. Bude dělat obrovské problémy, jak vidím. A bude nám prakticky znemožnit tady tu cestu. Tady tu odvážnou výpravu do neznámých končin. A mně připadá, že asi nejprve prostě zažehneme někam a potom to nějak upravíme, až budeme na oběžné dráze kolem slunce, protože zatím vypadá, že takhle to nebude úplně jednoduché. Což znamená, že takhle to zatím necháme, zatím samozřejmě, ono se to potom nějak vyvrbě troček quicksavenu, protože bych se sem chtěl nějak vrátit, kdyby se to nějak hrubě nepovedlo a Kerbalové by zůstali na oběžné dráze slunce na věky věků. Ani nechci vidět, jak dlouho tady ten zážeh bude trvat, protože typuju si takových 20 minut. Taký hrubý ohrad, takových 20 minut minimálně. RCS můžeme si dovolit? Nevím, proč by si to měli dovolit, že jo, protože je úplně k ničemu. Teoreticky by se měli zažávat už v této chvíli, jako, podle mě teda. To asi nebude úplně nejinteligentnější záležitost, ale víte co, kašleme na inteligentní záležitosti a otočíme se tam, kam potřebujeme, protože já věřím tomu, že budeme za chvíli potřebovat velice rychle zažehávat. Nemyslím teda hned teď, ale třeba zbývající čas, kolik dáme. Dáme třeba 5 minut, dáme 4 minuty předem, dáme 4 minuty předem. Výborně jsem málem přijel, ale díky mému epickému, to je 5 minut předem, no to je jedno prostě 5 minut předem. Kašleme na to, hele. Hlavně, že se dostaneme pryč. 1000 metrů za sekundu delty V, to bude opravdu hodně, hodně hardcore s tady tím nukleárním motorem. To bude tak hardcore, že se to takovou hardcore jste ještě v životě neviděli. A zjistíte, jak moc hardcore to bude za pár vteřin, protože za ruku začneme zažehávat. Konkrétně za 5, 4, 3, 2, 1, zážeh! To připadá to, že jsem to trochu přehnal. Víme, 42 minut bude trvat tento absolutně epický zážeh totální zkázy. Pane bože, to mě zabije. No, každopádně, dámy a pánové, myslím, že teďkon je naprosto ideální čas na timelapse číslo 2, možná i na střih, spíš na střih, dobře, je čas na střih číslo 1. Takže dámy a pánové, jsme utekli Kerbinu, který momentálně už asi ani nebude vidět, tak pokud ano, tak bude velmi, velmi miniaturní. Přežili jsme tento extrémně dlouhý zážeh, Kerbin už je asi někde na miliony mil vzdálený. A tím pádem jsme na této oběžné dráze kolem slunce. Samozřejmě tahle oběžná dráha není dobrá na to, aby jsme se dostali na Dunu, protože jaksi je poměrně dost daleko. Ale to se samozřejmě vylepší. Já zkusím sem nastavit nějaký zážeh za 2 dny, ano. Takže když za 2 dny uděláme tento zážeh, co se stane? Ano, ano, ještě dál, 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 jak se stane to, že... Počkat!
že by se mi to podařilo a můj plán vyšel naprosto briliantně, ano, můj plán vyšel naprosto briliantně a to znamená, že budeme mít jaksi jakýsi střet s gravitačním polem planety Duna, což je přesně co chci, bude to další 30-minutový zážeh, ale tak už to prostě při meziplanetárních letech je, proto je moc nám v lásce, protože to prostě se trvá strašně dlouhou dobu, ale co bych pro vás neudělal, že? My se teďkom pokusíme ho dostat ještě trochu níž, ale takhle to určitě nebude dobré, jelikož teďkon, že to se stane? Tak narazíme do Duny? To asi ne, že ne? 43 milionů? To je hodně, počkat. 43 stále. 24, ano. Výborně, aha, tak počkat, tak to už je trochu nevýborně teďkon. Proč nemůžu vzít ten manévr, tak, výborně. Pomalu, hodně pomalu. Kolik to je, 37, bylo to míň. Byl to míň, 32. 20. Stále 20. 19. Stále 19. Opět 20, dobře, dáme 19, to je podle mě absolutně to nejlepší, s čím teďkon můžu momentálně přijít, tudíž za dva dny, samozřejmě ne za reálné dva dny, to bych se asi zbláznil, ale za dva dny ve zrychleném módu se konečně dostaneme někam dál a proč sakra se nepodívat na pohled Boba. Tudíž Bob ze svého okénka vidí, jak se hezky hýbe tato loď, což asi je důvod, proč se tak není znepokojený, to není úplně běžná záležitost. Samozřejmě Bob určitě znepokojený je, že? Ano, Bob je poměrně znepokojený. Spíváme na Billa, Bill není znepokojený, což je určitě dobře, asi věří, že ho dovezu tam, kam Bill chce. Zatímco Bob se stále rozliží, jestli máme všechno připraveno, jestli všechno je v naprostém pořádku, jestli neletíme někam do neznámých končin vesmíru. No a Jebediah je prostě Jebediah, tím pádem připravíme se na tento zážeh, tím pádem asi bude trvat přibližně půl hodiny, což znamená, že já bych měl začít zažahovat, když bude zbývající čas, asi tak nějak kolem čtvrt hodiny. Teda jsem to, já to přejel, no to nevadí, 17 minut není až tak hrozné, teda teďkon už to není tak hrozné, teď už by to neměl být takový problém, ale uvidíme, třeba to bude velký problém, ale to nebude velký problém, jakmile jsme už na takovéto vzdálenosti od Kerbinu a od všech malých těles, tak už by neměl být problém nějakých 17 minut, 18 minut, teď už by to nemělo být až tak závažné, samozřejmě nemělo by. Jasně, neznamená, že by to nebude závažné, ale budu tomu pevně věřit. Tím pádem nás čeká další zážeh, když se samozřejmě zapnu tady tu akceleraci, protože bych tady strávil celé své teenagerství. A my můžeme teď konstatovat, jak se náš epopsis stále zvedá vzhůru k výšinám a uvidíme se zase za pár okamžiků. Počkat, už, ano, už máme jakýsi střet. A je to dokonce na 15 milionech, tím pádem asi jsem to dostal ještě blíž, nepamatuju si úplně přesně, kde jsme měli skončit. Každopádně byla paráda, kdybychom samozřejmě skončili ještě dřív, ale to si nějak tak netroufám teďkon odhadovat. No, pro nás je podstatné to, že jsme opravdu už velmi blízko přistání, no velmi blízko přistání rozhodně nejsme, ale jsme velmi blízko tomu aspoň se dostat na Dunu, což k Duně teda, což by byl určitě velký úspěch pro celé kerbalstvo. Teda aspoň doufám, samozřejmě neznám Kerbaly, ale byli očividně velice nadšený, což se nestává úplně často. Bob je stále ještě tak nějak méně šťastný a tím pádem ho asi necháme na oběžné dráze, aby hlídal tady tu meziplanetární stage a vyšleme Jebedu s Billem na povrch. Ale to ještě předbíháme mnohem, mnohem do budoucnosti, protože zatím ještě stále se musíme dostat k Duně, což provedeme tady tímto zrychlením času. Tady asi nebudu ani provádět žádný střih, nic podobného. Protože to asi jako není úplně nutné. Já se možná ještě podívám, jestli to nejde dostat ještě blíž, když podle mě už asi ne, že tohle to už je také maximum, které bychom mohli z tohohle toho vytěžit. Ano, teď jsem to dostal úplně někam do prčic. Bude vypadat, že tady už úplně přestane fungovat manévr, tím pádem radši to nechám tak, jak to je, nebo to celé opět pokazím a radši to zquicksavenu, protože samozřejmě quicksavey jsou podstatné. Když samozřejmě pokud chcete nějaký super hardcore režim, tak samozřejmě si je vypnete, ale já žádný super hardcore režim nechci a tím pádem je nechám zapnuté, jelikož se mi tohleto celé nechce dělat znova a doufám, že mě chápete, že se mi to celé nechce dělat znova. S Bohem Kerbine, doufám, pevně doufám, že se tam naši odvážní kerbalové zase vrátí
a ne za moc dlouho, i když už jsou těch 187 dní v této malé raketě, což bych asi teda nechtěl, jenomže co sakra mají dělat, protože já jsem teďko jejich pán a já jsem jim řekl, že prostě poletí k Duně a oni tedy letí k Duně, která se přibližuje velice rychlým tempem a my už máme s ní přímo encounter, máme tam periapsis a za chvilku, za pár minut, konkrétně za 4 dny, už budeme přímo tam, kde chceme být. Zpomalíme čas, 42 minut a jsme tady. Paráda. Samozřejmě, že to není úplně paráda, protože tahle oběžná dráha samozřejmě je hodně, hodně vzdálená té, které bych nějak tak chtěl mít. Tím se zkontroluji, kolik to bude trvat, předpokládám dalších 25 minut. Možná ještě víc, nebude, bude to 23 minut, než se dostaneme na něco normálního. Můžeme jít na Ike, ale na Ike se mi nějak nechce. Nebude to 25 minut, že? Nebude, bude to 24 minut a 34 vteřin. Ještě možná trochu níž, 138. Ještě trochu níž, dobře, tak narážet do Duny zatím ještě nebudeme, to zatím ještě není na pořadu dne. Na pořadu dne dostat se třeba na takovou hezkou běžnou drahu, čiž dalších 24 minut zážehu. Jak vidíte, jak moc je tady ten nukleární motor absolutně velmi účinný, jelikož samozřejmě ještě máme stále více než polovinu paliva. A to jsme ještě se teprve dostali k Duně. Tím pádem já zkusím teďko někde vyhledat tady tu značku, což nebude úplně jednoduché, jelikož může být úplně kdekoliv. Tak Duna je, kde pak jí máme? Tamhle. Krásně v dáli je tahle ta nádherná planeta, možná nejkrásnější planeta v celém systému. Hvězdy, Kerbal, neoficiálně komunita tomu říká Kerbal, ale výváři tomu říkají Slunce. Takže nevím, co si mám vybrat, ale Kerbal zní tak nějak více kerbalsky, když budu říkat Kerbal. Takže zrychlení času musí být. Byl jako kam připravený, ještě si že se poškrabá na helmě a už je všechno připraveno, tudíž já to radši opět quick savenu, protože nechci nějak skončit ve velice špatné situaci, jak asi všichni tak nějak si myslím, že asi nějak předpovídáte. To mi trvalo strašně dlouho, než jsem z toho vyvodil nějakou smysluplnou větu, ale to se prostě se mnou občas stává, to si budete muset zvyknout, jestli jste ke mně právě přišli. Tudíž tím pádem hlavně to nepřestřeli, to by byla absolutní tragédie. No ne úplně absolutní tragédie, ale určitě by to nebylo úplně hezké. Tak, trochu to zrychlíme, jenom trochu, nechci to nějak výrazně přehnat, třeba takhle, ano. Ano, byl se ještě naposledy naštruje svoje páčky a my jdeme zažehávat vzhůru na oběžnou dráhu. Jibon, jako je z 24 minut samozřejmě. Já si zapnu zrychlení času a taky si samozřejmě zapnu další režim střihu. Je tady vidět Ike dokonce, možná vy ho nemožná nevidíte moc dobře, ale tamhle je jediný měsíc Duny, Ike, který se nachází téměř na geostacionární oběžné dráze. No každopádně jdeme na to, další střih číslo, myslím, že 3. Takže dámy a pánové, nacházíme se už na oběžné dráze, když samozřejmě tohle není úplně oběžná dráha, kterou bych tak nějak obdivoval, tím pádem ještě musíme udělat jeden zážeh, který budeme samozřejmě na periapsisu a který stáhne epoepsis někam dolů. Nacházíme se téměř na dokonalé polární oběžné dráze, což je velice, velice zajímavé. A samozřejmě jsem to původně neplánoval, jenomže proč ne, že jo? Sakra, proč ne? Nebude to až tak nějak zatím vadit, vadit to bude trošku až v době, kdy budeme se snažit dostat zpátky ke Kerbinu, jelikož to bude poměrně akční, jenomže teď to ještě akční není, což to máš tam ještě spoustu času na to něco potom s tím udělat. Tím pádem teďkon letíme se jen k periapsisu, naším úkolem ho bude samozřejmě stáhnout dolů, kde pak se nachází naše krásná planeta, tady je Ike, totiž pamatám, že jsem, ano, tamhle jsem měl nacházet, což je paráda, my proletíme ve výšce asi 60 000 metrů, což by absolutně nemělo být v oběžné dráze, samozřejmě to bude, ale rozhodně by to nemělo být v atmosféře této červené planety. Tím pádem zapneme si RCS trysky, natočíme se na retrograde, který se nachází někde, kdo ví kde, a měl by se nacházet někde v tamtom směru. Měl by. Samozřejmě nutně neznamená, že tam bude, ale měl by tam být. Ano, tamhle ho máme. Výborně, když se na něj nějak naštelujeme, což by poměrně zázračné, ale já věřím tomu, že budu stačit šikovný a dokážu to výborně, tohle bylo dokonce lepší, než jsem původně čekal. Což je dobře samozřejmě. A teďkon zrychlíme proud dějin až do doby, kdy budeme na periapsisu.
Jdeme to také z tohohle krásného pohledu na tuhle tu úžasnou superplanetu. 160, 150, 110, nacházíme se nad severním pólem. Výborně. 70, stále 70, 60, řekl bych, že teď už by se mohli pomalu, ale jistě se připravovat na tento zážeh. Takže se pořádně nahneme do správného úhlu. A provedeme náš zážeh. Přesně v této chvíli. Vůbec se nejdlouho to bude teda, předpokládám, že tak 4 hodiny. Ale díky obrtové efektu by to mělo být mnohem rychlejší než minule, ano. Přesně tak, jak jsem si myslel, jak vidíte. Je to poměrně rychlejší než předtím. Samozřejmě tohle se začíná tím zpomalovat, ale to prostě takhle je, také funguje fyzika. Teda aspoň běžně jaké funguje fyzika, nemyslím si, že bychom tady měli nějakou fyzikální anomálii v této hře. Nebo aspoň nějakou fyzikální anomálii, která by byla nějak závažná, tím pádem by to mělo celé fungovat tak, jak jsem naplánoval. Jenom mě trochu fascinuje, že opět přeletáváme periapsis, což určitě není úplně hezké, ale bohužel prostě také to nikdy v Kerbal Space Programu s nukleárním motorem je. Tak to je vlastně vždycky v Kerbal Space Programu s nukleárním motorem. Ale to nevadí. Nebudeme to nějak významně řešit. A radši se budeme stále snažit dostat to co nejníž. Takže to poměrně pomáhající, když jste na lepší trajektorii. Samozřejmě logicky. A výborně, periapsis už opět se nám vzdaluje od nás směrem. Což není dobré, ale prostě takhle to je a já s tím toho moc neudělám. Vždycky s tím neudělám vůbec nic, abych řekl pravdu. Ale to nevadí. Takže jsem to tak nějak hezky vyrovnal, jsme na oběžné dráze s parametry 162 139 000, což je myslím absolutně perfektní. Co není úplně perfektně tahle oběžná dráha, protože tady budeme přistát poměrně ve tmě a tady prakticky taky, což není úplně dobré, ale Teď už s tím toho moc nenadělám, tak jsem to původně samozřejmě chtěl říct. Tím pádem asi už přišel, bohužel, nebo bohu dík, záleží na tom, ze kterého pohledu to vezmete, kde je duna, tady je hezká duna. Bohužel nebo bohu dík, přišel ten správný čas na přistání na této planetě, abych si musím nějak vytipovat, kde by to bylo nejideálnější, kde by bylo největší světlo. Takže největší světlo by bylo asi někde v těchto místech. Úplně doufám, že se mi tamhle podaří někde přistát. Což znamená, že určitě teďkon bychom neměli se odpojovat. Jelikož teďkon určitě, nebo tady, že by bylo dobře, tady asi bude dobře přistát. Nebo že by se přistali někde na severním pólu. Víte co, já myslím, že přistání na severním pólu je docela dobrý nápad. Tím pádem už bychom se měli na to pořádně nachystat, což znamená, že vyšleme Jebedáju ven. Počkat, ne, to jsem původně nechtěl samozřejmě. Chtěl jsem vyslat ven, kdybych chtěl, aby se pustil a teďkon ho musíme nějakým způsobem dostat do tohohle stroje. Tím je zajímavé, kde je ten žebřík. Kde pak máme ten žebřík? Možná někde tady? Ne, tím pádem asi, ano, už ho vidím, už ho vidím. Támhle ho máme. Au. Tak narvě se tam, výborně, možná jsem to nedal na úplně dobré místo a vždycky se tam musí hodně složitě rvát, ale naštěstí díky bohu jsem to zvládl, Bill je ten, který s Jebedájou podnikne tuto velice, velice obtížnou výpravu. Takže jsem se zase jako solární panel nejspíš, proto musím celé obletět. Je mi jasné, že vy toho asi moc nevidíte, ale to už je prostě občas daň za to. Já teda toho taky moc nevidím, ale aspoň něco málo vidím, doufám, že taky vidíte aspoň něco málo. Tak, board, výborně. Takže nyní undock. Já se přepnu do velení této lodi a dostanu ji odsud, což nebude úplně jednoduché bez toho, aniž bychom nějak něco provedli. Tady asi do ní trochu ťukneme, ale to by ji nemělo nějak poškodit. Já musím na druhou stranu, ale teď se pokusím do ní ťuknout ne víc než jenom trochu. Což by nemuselo být až tak jednoduché. Dobře, trošku jsme se strčili. Nevadí, odsuneme ji pryč, hezky takhle tak.
profesionální letecký program. Takže nemátosněrujeme se sem, naštěstí jsem byl dost chytý, abych tam zabudoval Advanced SAS, protože by to bylo hodně tragické a asi neúplně dobré. Tak a nyní jsme již připraveni, ještě náš za chvíli, teď jsme připraveni již provést náš zážeh, takže jdeme na to. Tím pádem SAS zapnout, určitě ještě nemám ani aktivované ty motory, to bych asi měl udělat nejdřív, že jo? Protože jsem taky delegitně, abych si je dal do nějaké action grupy, takže zapnou, tak zapnou se. Zapnuli se. Tak a teďkon nemyslím si, že budeme potřebovat nějak moc zažehnout, za chvilku by se měli být mimo. Už jsme mimo dokonce asi. A dokonce už jsme na suborbitální trajektory, tohle bylo ještě mnohem rychlejší, než jsem původně čekal. To jsou opravdu hodně silné motory, takže nacházíme se přibližně, bych řekl, na té nejosvětlenější straně, tam asi budeme chtít někam přistát. Což je paráda, tím pádem je čas nejprve dát quick save a jednak zrychlit prouzdějin, že BDA dokonce i byli je šťastný, takže jsem velmi rád, že se jim tento vyhlídkový let na tuto planetu líbí. Samozřejmě u Jebeda jsem si byl naprosto jistý, že se mu bude líbit, ale u Byla to nebylo až tak jisté. A protože byl už se pomalu ale jistě připravuje úpravou své helmy na jeho přistání a na to, že změní celé kerbalské dějiny. Což je dobře, měli by se připravovat co nejdříve, protože už to přijde za chvíli. Já potom budu muset aktivovat úplně všechny ty padáky, což uděláme tak, že tohleto šoupnu sem. A tohleto šupnu se, bych je možná měl aktivovat už teď, povídám, ne sem, ale sem, tak. Co se stalo? Teď konce aktivovali. Doufám, že jsem neaktivoval nějaký další motor, neaktivoval jsem to náhodou? Ne. Nevím, co byly ty zvuky zapínání motorů teda, nevím, co to mělo znamenat. Takže naším úkolem je udržet naši rychlost pod 200 metrů za sekundu, protože pokud se vám to nepodaří, tak vám ty padáky roztrhají vaši krásnou loď na 20 miliard kousků a to určitě nechcete. Což znamená, že já se pokusím, opakuji pokusím, o to, aby se to nestalo. Samozřejmě to nemusí být úplně až tak jednoduché, ale já věřím to, že budu dost chytrý na to, abych to zvládnul. Takže jsme v atmosféře již, jak vidíte, atmosféra je tady mnohem na menší, jak si nemůžu říct vzdálenosti, jenom menší výšce a také je mnohem méně husté. Vidíte, že byl a Jebeda je už to trošku zoranžovělý díky té atmosféře. Nemyslím, že začít zažehávat teď nebo až za chvíli. Možná už teď? Nebo asi si spíš počkám až, nemyslím, až se aktivují poprvé ty padáky. No nevím, možná to nebude úplně dobrý nápad aktivovat to až poprvé, co se pustí ty padáky. Přijdeme, že máme quick save. Když už nic, tak aspoň máme quick save, který by nám mohl zachránit život. A tak vím, že nám ho asi zachrání. Jelikož tady tím nemám moc velké zkušenosti. Přistál jsem tam jednou. Jednou jedinkrát jsem přistál na Duně. Od té doby jsem se nepokusil o žádný meziplanetární let, ale to nemusíme říkat. Dobře, bylo vidět, asi jsme to teď řekli, tudíž už není úplně šťastný, že je na tomto výletě. Jebedája samozřejmě je prostě Jebedája a tomu se to strašně líbí. Takže jsme momentálně že velice rychlou, velkou rychlostí přímo na její povrch. Tudíž zaženeme co nejvíce, aby jsme to nějak dokázali. Padáky nám s tím pomůžou samozřejmě. Nožičky dolů. Budu mě protože dostáhnou na zem, ale no jo, dobrý jsou na zemi. A my stále zažeháváme, zmenšujeme tu orbitální rychlost na velice, velice malou vzdálenost, ne, na velice malou cifru, takhle, ano, to je správně to, co jsem chtěl říct. A již jaksi jsme v bezpečné vzdálenosti, vypneme si SAS, protože to je tam teď úplně k ničemu. A náš směr budou indikovat naše padáky, vypadá to, že směřujeme poměrně na kopec, což není úplně ideální. Jenomže teď už je poměrně pozdě s tím něco dělat samozřejmě. Teď už je opravdu hodně pozdě s tím něco dělat. Extrémně pozdě s tím něco dělat. No tak padáky, zkusíme ještě trošku přidat. Vůbec nevím, jak jsme vysoko. To měl vidět, že Jebedája. Jo, tam asi také jsme vysoko. Už tady nevidím, počkat, už? Už? To jsem si vůbec špatně, ano, už? Už se nám padáky otevřely naplno, tím pádem už klesáme mnohem pomaleji.
což je naprosto perfektní. A my se připravíme na velice, velice ladné dosednutí na povrch této planety. Snad teda ladné dosednutí, když samozřejmě kdo ví, nikdy mi to se stane. A s tímto naše padáky zmizely, jakože zmizely. A uvidíme, co se stalo, proč zmizely naše padáky, jsme asi nějakým gameplay zničili. A to není úplně dobré. Ale ne, opoř se převrátit. Ty se nebudeš převracet, to ti zakazuju momentálně i hned a teď. Tady se mi žádná raketa převracet nebude, vám říkám. Možná. OK.